Takže zdravíme vás u sobotečního videoblogu, zdraví vás tady Destrukce a chceme vám ukázat, jak to takhle chodí každou sobotu večer, když dneska je to takové slabé, kdy to končí tak, že pomalu končíme na chytce, ale to je vedlejší. Teď se samozřejmě dělal srandu. Takže u nás nikdy nesmí chybět Gambrinus, samozřejmě tady naše pivo. Jinak. Kurva piča párek! Samozřejmě tady už slyšíte kolegu nadává, ale toho si nevšimejte. Takže jsme vám jenom chtěli říct tady tohle, že tenhle vlog chcem vlastně věnovat tomu, že ne, že byste teďka se na nás dívali jako na ožrali a tak, že vám budeme natáčet každou chlastačku, jak si oženeme držky a budeme se valet po zemi, to vůbec, to jenom dneska je takovej, jak bych to řekl, prostě výjimečný vlog. Takže vás chceme jenom upozornit na to, že budeme natáčet vlastně vlogy, jak jezdíme do přírody, třeba na kole a budeme to natáčet, ale možná to bude vystříhané, jak nevidíte nějaké trapné záběry, jak už zmínil tady kolega. Pak budeme natáčet blbosti, třeba tady kolega už sliboval na Facebooku dávno, že si z izolepou obmotá klacky a bude si na vodu, samozřejmě to dopadne blbě jako u něho vždycky a budu ho vytahovat z vody, ale to tady nechci tahovat. Pak budeme natáčet samé debiloviny, třeba například, já nevím, jak si půjdem opest debilní párky nebo něco takového prostě a tak, takže mohlo by to být každé video třeba co 2 týdny nebo co týden, jedno z toho. Já nevím, co bych dál řekl, takže tady další slovo předám tady kolegovi. Takže Mučo Spárek zdraví vás, ala Blkis, ala Blizna, ala Nevs, ala Foxy, říkejte mi jak chcete. Takže, jak jsme řekli, my tady s kamošem ze Strukcí vlastně naše kanály na YouTube budou souložit. Prostě spojíme dohromady. Souložit, no to máš. Pohodička, dobrý, pokračujeme dál. Takže spojíme naše kanály a budeme natáčet vlogy, takové sobotní videovlogy, prázdninové videovlogy a trochu se jako zapojíme do toho průběhu, aby jsme se trochu zapojili, aby Budišov nebyl. Každý si říká Praha žije, takže Budišov taky žije, tak jako co, dobře. Takže jako, to je asi konečně, co bych řekl, takže zdravím svoje pilotované spolužáky z hotelové školy a držím vám palce a uděláte tu maturitu vy. Porcujedni. Takže já bych nemrazil, tak taky pozdravím svoje spolužáky ze školy, hlavně tady tyhle 2 idioty. Takže Davida Siláka, který samozřejmě skončí v prváku, protože neudělal závěrečné zkoušky, takže mu můžu zatleskat. A dále pozdravím Patrika Tancoše, který asi v průběhu půl roku odejde. Takže na té naše třídě zůstanu jediný já. Takže to je asi všechno, co bychom vám chtěli říct a nemyslete si od nás nic špatného.